Fotosoutěž Řeka v proměnách dospěla k úspěšnému závěru. Tuto soutěž v září loňského roku vyhlásili studenti krnovských středních škol. Od začátku do konce je výlučně jejich záležitostí. Finanční pak podpořil Moravskoslezský kraj. Do fotografické soutěže se mohli zapojit všichni lidé z mikroregionu Krnovsko a Vrbensko a svou pozornost měli zaměřit na řeky Opavu a Opavici. Fotosoutěž byla rozdělená do 3 kategorií. První kategorie 10 až 15 roků, druhá pak 16 až 20 let a ta třetí kategorie je 21 let až více. Rozhodovat o vítězích fotosoutěže bude 12členná hodnotící komise v čele s panem profesorem Jindřichem Štrajtem. Celkem 173 přihlášených do soutěže a úroveň je velice velká, protože my jsme jako organizátoři neočekávali, že bude takový velký zájem a nejvíc z těch fotografií chodilo až ke konci fotosoutěže, tak jsme měli docela for free to připravit. Členy hodnotící komise byli renomovaní i začínající fotografové. Vše opět probíhalo pod taktovkou studentů. Protože bydlím od jak živa v Krnově a mám ho velice ráda, takže budu ráda bodovat fotky okolí Krnova. Organizátoři fotosoutěže mají za sebou obrovský kus práce. Teď je čeká už jenom příjemná povinnost. Ona příslovečná třešnička na dortu. Po vyhodnocení bude následovat. Musíme to všechno sečíst, připravit hodnotné ceny a potom se všichni sejdeme i ti vítězové na slavnostním vyhlášení ve Svatým Duchovi, kde vlastně předáme ty hodnotné ceny a vítězům pogratulujeme. Fotosoutěž Řeka v proměnách byla dílčím projektem propagační kampaně Krnov město mezi řekami, která probíhá od podzimu loňského roku. Jejím cílem je zejména zviditelnění města. Ladislav Oleníček, televize Polar, Krnov.